Na vrchu Vítkově opět bojovali husičtí bojovníci. Městská část Praha 3 tím připomněla všem příchozím historickou událost, která se zde odehrála téměř před 600 lety. Já doufám, že tato první akce, která má název Husité na Vítkově, založí tradici a bude se pořádat každoročně. Pražská čtvrť Žižkov tak čerpá ze své bohaté minulosti. Dobu husickou samozřejmě hodnotí historici různě, někdo kladně, někdo záporně. Nicméně velkým příznivcem doby husické byl náš první starosta Karel Harty. A díky jeho zálibě v době husické právě Žižkov se jmenuje Žižkovem a od konce 19. století převážná část ulic a náměstí na území starého Žižkova je nazvána podle husické tematiky a osobností v té době žijících. Do rekonstrukce slavné bitvy mezi vojsky Jana Žižky z Trocnova a krále Zikmunda Lucemburského se zapojilo na 150 bojovníků. Program celodenní akce doplnili středověcí kejklíři, šermířská vystoupení, dobová módní přehlídka i hudební vystoupení. A zde máme muže v pánské variantě téhož, oděvu ve spodním kote, v nohavicích a spodkách. Návštěvníci mohli také ochutnat středověkou gastronomii. Městská část Praha 3 touto akcí zároveň pozvala Pražany do jednoho ze svých parků. Chceme tyto zelené plochy, tyto parky pro lidi zviditelnit, tak aby našli do nich cestu, aby prostě věděli, kde je parukářka, kde je vrch Vítkov a že na těchto lokalitách, na těchto vrších můžou strávit příjemné chvíle v zeleném prostředí, v pěkných parcích s výhledem na hlavní město. V průběhu celého dne se na vrch Vítkov vydalo několik tisíc spokojených návštěvníků, kteří mohli zdarma využít i kivadlovou dopravu od metra Florence. Opravdu chceme poděkovat všem, kteří se o to zasloužili, protože to bylo veliký a úžasný a krásný a děkujeme. Já myslím, že je to perfektně stvárněný. A jestli to asi takhle tenkrát bylo, tak to bylo asi hustý. Bylo to výborný, byla krásná atmosféra. Počasí se nám vydařilo, bojový duch byl správný, takže bylo to výborný. Bylo to něco, co jsem nikdy neviděla, bylo to hodně zajímavý. Hlavně jak bojovali. Já si myslím, že takových akcí mělo být rozhodně víc. Můj syn je ze Žižkova a myslím si, že by bylo ideální, aby prostě viděl historii Žižkova, takže jsem byl rád, že prostě jsem mu to mohl ukázat.